i ty, Lidakovský. Sešli jsme se zde dnes ve věci vážné tak, že odkladu dalšího již nesnese. Ne, Hans Hubert, člen rady městské města tohoto, jde na svůražen a potupen přivandrovat se odnikud. Prý snad až ze země italské. Ten Itál o něm prohlásil, a teď cituji, ne ve cti toho ani vyslovit ti nemohu, že prý je pes šubou spozený, spod kolbou do jiného, a k tomu prý je hlupák, tupec a chlap. A Hubert, ačkoliv z pozice úřadu svého, skupného Itala, do želez mohl nechat sadit, on její místo toho na čestný duel vyzval. A proto přivítej mě Hanze Huberta, člen rady městské města tohoto a ctihodného českého občana. Buďte zdraví, vy, jenž jste zhlédnutí trest za opovážlivost zde přibyli, i ty buď zdraví, Jindřichu, příteli můj drahý. No což, co v jiných krajích vám už nazývají, v tomto zřejmě vlastním zásne. A na druhou stranu sporu, mému údivu včas a dokonce na správné místo, přichází ten ještě mi sporu volá. Ono se! Váč! A upadá tak, že i já vám vzniku. Buongiorno, Hans! Šáli mě snad zrak, čikla, že mlha vlčí, zapadla mě náhle, on a stále ještě zde? Já nezuměla! No dobré, nepadaj, tady je rosino! Mám o celé věci smýšlet i tak, že místo utíkání z brány městské, rapír jsem mu rozkropu mutal tak, že ani utíkat nemohl. A místo toho věčného padání, a utírání toho zlého obličeje. Vzpomeň, teď raději smrt volí. A není mi snad pravda k moci, že jí toho bude rychle. Rychle, stane si utěku. Jo, jako tenkrát u pávě. Svý rychlý nohy na ramena vzali a v prachu zmizeli. Když... Sen! Sáro Felice Zafiria, moje Questa Commedia. Il grande bueno, celebra! Co to mele ten pico žrou? Rozumí mu tady snad někdo? Klid, potře, klid. Nějakou dobu jsem s pracovními záležitostmi těch krají pobýval. A taky nyní přeložím to tento pán právě řekl. Kde ty jsou? Parlava italiano. Io parla italiano, bravissimo, inteligente! To je člověk, ať se tvrdí, že prý až na to záležitost mezi vámi skončí, všichni ti, kdo tě znají, o tobě budou skvěle hovořit. Na tom není nic neobvyklého. Přesně tak. Signor, a vos ti amici, portamo nel sporno, in una forma. Ne, Hanzi. On tady tam tvrdí, že všichni přátelé tě na ramenu ponesu. Jo, jako včera tebe, Jindřichu. Burčáková se zóna už končí. Hans! Odzývaj. A vostré mamce. Dano a vojny fiori, signor. Já tomu úplně nerozumím, teda překladu ano, ale ten vtel tvrdí, že tvé milenky tě zahrnou květy. Budeš tam až po krk. Těch květy. To jako... No to může znamenat jedině, že si chce usmířit. No jasný, dostal strach, že jsem se usmířit. No dobře, Itale, pozme si. Ecco, signor Hans! Ecco, funebra! Funebrale, Hansi znamená pohřeb. A já myslím, že on má na mysli tvůj pohřeb. Cože? Dáže! Přisájete zde na tuto zbraň
že u sebe nemáte žádný škapulířů nečistých, či konzel čarodějných, než by vám v boji pomoci mohli. Ke? Dure. Ha, dure. Amen. Amen. Přísahám. Bravo, asi. Bravo, výborně. No já teď. Svěřte své duše do rukou všemohoucího a připravte se k boji. Zamte ho! Ja! Hey! Ja!
To je mi líto. Co teď potřeba? No jako vždycky sebereme prachy, zbraně a padáme. Přesně tak. A jestli tady někdo něco cekne? Třeba drahům nebo městské radě. Jako třeba ty. Nebo ty tam tě růžový šatička. Tak je po něm. Dámy a pánové, je důležité zachovávat i co světířské a přesto vidět, kdy je čas se rozloučit. Pánové, nahoru. Tady mluvil o cne, no, o těch ctnosti rytířské, tak, aby si se dobře vyjádřil. No to by se měl jeden takový dobrý návrh. Cipro? Cipro? Pozor. Tady mám jednoho člověka. Pozor. Ale Vladimíre, ten nás sloužil, aby byly ty cti rytířské osvědčeny. Přímo zde a tady. Myslím, že v tom problém nebude. Na místě světku je čudovský, věděl a věcí, věděl jeho života potvrdí a doloží. Můžem zjistku. Vlado. Ďakujem. To už je to niečo?